No a léto patří i úsměvu, takže je dobrý si i čistit zuby. Takže jsme u kosmetiky i u zubní kosmetiky a já jsem si oblíbila teda Curaprox. Curaprox vyrábějí nespočet produktů, jak mezizubní kartáčky, tak i kartáčky, které jsou jakoby buď takhle jako barevný, anebo černý, který se prodávají takhle s černou pastou, která je bělící. A opravdu mi přijde, že po těch 5 dnech mám hned vybělený zuby. Takže co jsem zkoušela další ty produkty od jiných značek, tak vůbec mi to nevybělilo. Colgate vůbec, ten nebělý tak. Sice jako chutnají ty pasty, to jako jo, ale